že prosím vás, mám propagovat naši novou Kinoboxí aplikaci, kterou se můžete okamžitě stáhnout do mobilu a bude Kinobox vypadat mnohem lépe než kdykoliv předtím. A po krátkém reklamním intermezu tady je i videorecenze. Dneska to bude jeden z nejlepších filmů roku a na tom je pádu. I don't know what happened, I think he fell off that third floor, the window's open. The autopsy report is inconclusive. An accidental fall is going to be hard for us to defend. That's why there's an investigation for a more suspicious death. Because you were the only person there. And of course, you're his wife. Stop. I did not kill him. That's not the point. Anatomie pádu je francouzské 2,5hodinové drama, které vyhrálo letošní festival v Cannes a obecně se považuje za jeden z nejvyšších zážitků, které tam lidi měli. Film měl i předpremiéru v Karlových Varech a tam se také zdálo, že ty 2,5 hodiny uplynou jako necelé 2 hodinky. Fakt to tempo je velmi snesitelné, velmi rychlé a velmi strhující. O co jde v zápletce? Slavná spisovatelka Sandra, která pochází z Německa a žije se svým francouzským manželem v Alpách, se jednoho dne stane podezřelou. Její manžel totiž vypadne z okna domu a není jasné, jestli ho zabila Sandra, jestli spáchal sebevraždu nebo šlo o nešťastnou náhodu. Problém je, že dům je na samotě a jediný potenciální očitý svědek by byl jejich 11-letý syn, ale ten je bohužel nevidomý. Anatomie pádu je bez pochyby velmi moderně vyprávěný film, dokonce se obejde bez nějaké zbytečně dramatické hudby a je to vlastně velmi věcná záležitost. Ale zároveň je to v něčem velmi klasicky střížený hitchcockovský thriller o člověku, který možná něco spáchal, ale my to prostě nevíme. Zhruba první polovinu děje, to je tedy taková detektivka a v další půlce to je soudní drama. Ale celkově se jedná o vrstevnaté dílo, ve kterém není nějaká složitá symbolika, ale jde prostě o to, že ti lidé mluvili různými jazyky, ani jeden z nich nemluvil svojí mateřštinou, mluvili většinou anglicky. A vlastně, když se potom dostanete do vyšetřování a vyšetřují vás v jiném jazyce, než jste zvyklí, tak pochopitelně říkáte různé věci jinak nebo různě nešťastně. A je velmi snadné stát se podezřelou, zvláště pokud jste jediná podezřelá. You had a fight the day before he died. You need to start seeing yourself the way others are going to perceive you. Is there anything that would seem consistent with a suicide? You have to tell them exactly like you remember it. V průběhu vyšetřování a soudního přelíčení také vyjde najevo, že vztah Sandry a Samuela zdaleka nebyl ideální. Na povrchu to vypadalo, že oba dva se věnovali své profesi a byli podobně úspěšní, ale ve skutečnosti se Sandra mohla své kariéře věnovat mnohem více. A na Samuela můžeme nahlížet jako na velmi hodného podporujícího manžela nebo taky na velmi slabožského podpantofláka. Sandra může být ideálem té emancipované pracující ženy a také to může být doopravdy pěkná mrcha. A opravdu až do poslední chvíle si nemůžete být jistí, jak to bylo a ten film vás udržuje neustále v napětí. Také se tam hodně zapojí to, že pokud píšete knihy, tak do nich nepochybně vkládáte i něco ze svého života, ale tyhle ty auto nebo poloautobiografické prvky nelze brát vážně, že by vypovídali přesně něco o vašem životě. A přesto některé pasáže z románů Sandry a nebo Samuela a nebo jejich různé domácí nahrávky, které oni si pořizovali, vlastně si pořizovali ty hádky, tak mohou vypadat, že jsou klíčem k rozřešení té záhady, ale taky být nemusí. You complain about the life that you chose. You are not a victim. Not at all. Be fair. I am a man who's been cheated on. I can't stand anymore. I'm fighting. Yes, I am fighting. Celý film je obřím sólem herečky Sandry Hüller, kterou si možná pamatujete ze snímku Tony Erdmann a nebo Láska mezi regály.
A je to jeden z těch vzácných filmů, kdy žena středního věku dostane šanci hrát ženu středního věku, která je velmi inteligentní, ale ta inteligence pro ní může být i ničivá. Film je dílem stejně staré režisérky Justine Triet, která scénář napsala se svým manželem Arturem Hararim. A zase, znovu bychom se mohli ptát, jestli v tomhletom scénáři není něco velmi autobiografického. Takže v nejbližších letech můžeme očekávat, že Justine zabije Trieta a pak jí to všechno projde. Anatomie pádu je prakticky dokonalý film a jediné, co tam trošku kazí ten dojem, je to, že je vidět tam ten perfekcionismus, aby to všechno hezky vycházelo. A někdy to prostě není úplně dokonale přirozené, ale spíše vymyšlené. Takže hodnocení bude 95%. I just want you to know one thing. I'm not a monster.